Tak můžeme. Tak já se jmenuji Arnoš Florian, letos sezóna jako jela se mi úplně úžasně, podařilo se nám obhajit titul mistra Evropy, my získali jsme druhý titul mistrovství České republiky a příští rok plánujeme Buggy 1600 s motorem od UVho a uvidíme, co se bude dařit dál. No, doufali bychom, kdyby se to stalo zase, kdyby jsme byli zase mistři Buggy 1600. Tak držíme palce. Děkuju. A ještě, jestli chcete někomu poděkovat, nebo... Jo, chtěl bych poděkovat rodině, fanouškům, hlavnímu sponzorovi, to je můj táta, pak hlavní kuchařce, to je naše mamka s babičkou. Hezky. A pak mechanikům, Ráďovi, Pájovi a hlavnímu šéfovi týmu, Láďovi. Dobrý, já myslím, že dobrý. Děkuju moc. Jo,